Vážení hosté, vážení účastníci projektu. Sehr geehrte Gäste und sehr geehrte Teilnehmer des Projektes. Vítáme vás na dnešní vernisáži výstavy k projektu Achtung und Toleranz. Herzlich willkommen heute bei unserer festlichen Eröffnung der Ausstellung zum Projekt Achtung und Toleranz. Dovolte mi, abych co nejsrdečněji přivítala paní starostku města Chotěboř, Elišku Pavlíkovou. Gestatten Sie mir die Bürgermeisterin der Stadt Chotěboř, Frau Eliška Pavlíková, herzlich zu uns begrüßen. Děkuji moc, od vás milí, děkuji moc. Jsme rádi, že jste přišli. Weiter, dále mi dovolte, abych přivítala pana magistra Vladislava Smejkala. Weiter grüße ich den Schulleiter unserer Schule, Herrn Vladislav Smejkal. Děkuji. Děkujeme. A taky bych chtěla přivítat pana Kafku. Und nicht vergessen Herr Kafka. Also, hallo. Tato výstava je závěrečnou tečkou za prací na našem projektu. Chtěla bych vám ho nyní stručně představit. Diese Ausstellung stellt das Ziel unseres Strebens und auch das Ende des Projektes dar. Ich möchte Ihnen das Projekt kurz vorstellen. Projekt má název Achtung und Toleranz a probíhal od listopadu 2009, kdy začaly přípravné práce, až do dnešního dne. Das Projekt namens Achtung und Toleranz verläuft seit November 2009, wann die Vorbereitungsphase begann, und im Juni 2011 findet das Projekt sein Ende. Projektu se zúčastnilo 10 studentů gymnázia Chotěboř a 10 žáků Karl von Osiecky Oberschule ve Werdru. An dem Projekt haben 10 Schüler aus dem Gymnasium Chotěboř und 10 Schüler aus dem Karl von Osiecky Oberschule in Werder teilgenommen. Jednacím jazykem byl jazyk německý. Die Projektsprache war natürlich Deutsch. Celý projekt by nemohl proběhnout bez finanční podpory Evropské unie a Národní agentury pro evropské vzdělávací programy, kterým tímto děkujeme. Das ganze Projekt hätte nicht ohne die finanzielle Unterstützung der Europäischen Union, dem Fonds für lebenslanges Lernen und der Nationalagentur für europäische Bildungsprogramme beginnen können. Darum auch großen Dank an die Agentur. Cílem projektu bylo vysvětlit pojem tolerance, dohodnout se na představě ideálního člověka a pokusit se na základě sebezkušenosti vymezit vlastní hranice tolerance a pochopit hranice ostatních. Das Ziel war, den Begriff Toleranz zu erklären, sich an den Eigenschaften eines idealen Menschen zu einigen und aufgrund der Selbstreflexion und Selbsterfahrungen die eigene Grenze der Toleranz zu stellen und die Grenze der anderen Menschen zu akzeptieren. Společné činnosti účastníků a jejich aktivní snaha o naplnění cílů vede ke vzájemnému poznání i sebepoznání. Die Zusammenarbeit unter Schülern und ihre aktive Bemühungen, die geplanten Ziele zu erreichen, führten uns zum gegenseitigen Kennenlernen und Kennenlernen von sich selbst. Toto všechno jsme se snažili dokumentovat. V krátkém filmu nyní uvidíte, jak tento projekt vnímají sami účastníci, studenti a jejich učitelé. Dies alles bemühten wir uns auch zu dokumentieren. In einem kurzen Film sehen Sie nun, wie das Projekt von den Teilnehmern selbst, Schülern und Lehrern wahrgenommen wurde. V červnu 2010 jsme čekali na nádraží a byli jsme všichni zvědaví na německý studenty. Zde vypadají tak jako na fotkách, když jsme se navzájem představovali pomocí e-mailu. Im Juni 2010 haben wir neugierig unsere deutschen Partner auf den Bahnhof erwartet, ob sie so aussehen wie auf den Fotos, als wir uns gegenseitig auf elektronische Weise vorgestellt haben. Společně jsme zde strávili 10 dní. Bydleli u nás v rodinách, dopoledne jsme byli většinou ve škole, odpoledne někdy i na výletu. O volných víkendech jsme spolu vyrazili buď na koupaliště, do zoo, nebo na nákupy, či na diskotéky. To se jim líbilo nejvíce. Wir waren 10 Tage zusammen. Sie haben bei unseren Familien gewohnt. Vormittags waren wir gewöhnlich in der Schule, nachmittags auch auf den Ausflügen. Am freien Wochenenden sind wir gemeinsam auf einen Ausflug aufgebrochen. Entweder ins Freibad, in dem Zoo in Ihlava, ins Kaufhaus oder in die Disco. Dort hat es ihnen am besten gefallen. Za tuto dobu se z nás stali dobří přátelé a každý se těšil, až se znovu uvidíme.
Während des Aufenthaltes wurden wir Freunde und jeder von uns freute sich auf unser nächstes Wiedersehen. V září jsme se opět setkali ve Verdru, kde kamarádi nás doprovodili na internát místní školy, kde jsme byli ubytováni. Naše pokoje byly moderně zařízeny, takže jsme si tam po náročných dnech rádi odpočinuli. Im September haben wir uns in Verdr getroffen. Unsere Freunde haben uns ins Internat begleitet. Während der Woche die Zimmer waren modern eingerichtet, so waren wir froh, dass wir uns hier nach den anstrengenden Tagen richtig erholen konnten. Přes týden jsme chodili do školy, kde jsme se scházeli v tamním školním klubu. Dopoledne jsme diskutovali o problematice tolerance a odpoledne jsme trávili návštěvami památek, moře či nakupováním. Während der Woche gingen wir zur Schule und arbeiten im hiesigen Schillerclub. Vormittags diskutieren wir über Toleranz und nachmittags besuchten wir ein paar Sehenswürdigkeiten, fuhren an die Ostsee oder gingen einkaufen. Na víkend jsme se rozjeli k našim náhradním rodinám, seznamováním proběhlo přátelsky a víkend jsme si myslím všichni užili, i když každý z nás jinak. Das Wochenende verbrachten wir bei den Gastfamilien. Das Kennenlernen verlief sehr viel und die Zeit bei ihnen haben wir alle richtig genossen. Já jsem s Kristýninou rodinou navštívila zábavní park, Madame Tussauds v Berlíně nebo třeba podzimní výstavu Dýní, kde jsme mohli vidět různé pohádkové postavy. Ich mit den Eltern von Kirsten haben den Vergnügungspark das Museum Madame Tussauds in Berlin oder die Kirmes-Herbstausstellung besucht. Hier konnten wir verschiedene Kirmes-Märchenfiguren zu sehen. Konečnou fází naší týmové práce bylo námi navržené tričko a kalendář, který jsme vlastnoručně nafotili. Die Endphase der Teamarbeit war das von uns entworfene T-Shirt und der Kalender, in der wir die Fotos alleine fotografiert haben. Poslední společný večer jsme si užili všichni naplno, grilovali jsme, tančili, zpívali a hlavně jsme se loučili, což bylo smutné. Někteří se dali s Bohem navždy, ale někteří z nás se do Verdru třeba vrátí. Den letzten gemeinsamen Abend haben wir viel Spaß erlebt. Wir haben gegrillt, getanzt, gesungen und uns vor allem von unseren deutschen Freunden verabschiedet. Das war traurig. Einige verabschiedeten sich für immer, aber einige von uns kommen vielleicht mal nach Verdr wieder. Danke. Pro každého z nás byla účast na projektu přínosem. Zmíněné pobyty splnily očekávání a vedly k naplnění cílů. Für jeden von uns war die Teilnahme am Projekt eine gute Erfahrung. Die schier Austausche haben unsere Erwartungen erfüllt und haben zum Erreichen des Ziels geführt. Našli jsme si nové kamarády. Vzájemně jsme získali mnoho informací nejen přímo k tématu, ale i tak poznali život v jiné zemi. Wir haben neue Freunde kennengelernt. Gegenseitig haben wir viele Informationen nicht nur zum Thema des Projektes erfahren, sondern auch haben wir ein wenig das Leben in einem anderen Land probiert. Tento projekt nebyl přínosem s čista studijním, ale nabili jsme spoustu nových zkušeností a pochopili jsme, jak se k sobě mají chovat lidé. Učili jsme se toleranci. Dieses Projekt war für mich nicht nur Lernen, sondern brachte mir auch neue Erfahrungen und nicht nur ich alleine habe begriffen, wie wir einander benehmen sollten, das heißt Toleranz. Přitom jsme se určitě i zlepšili v německém jazyce. Dabei haben wir bestimmt auch unser Deutsch verbessert. Nyní končí oficiální část a kdo chce, může si výstavu ještě projít sám. Děkujeme vám za pozornost a přejeme hezký zbytek dne. Jetzt können Sie sich die Ausstellung alleine ansehen. Ich danke Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit und wünsche einen schönen Tag.